Wow, takže čau lidi, já jsem DJ Ondřej a mám tu sebou hosta, wow, Radka Fiuráška. A my jsme si pro vás přichystali takovou malou challenge. Jo. Jsou to bramburky. Jo, jsou to bramburky. Chris Crocs. Jsou to velmi palivé. Počkej, dej mi to. Je tam varování. Varování, že extremely hot, takže... Extrémně to pálí. Že to extrémně pálí a pozor, tady máme ještě... Máme tu vodu. A tady ještě, že not suitable for children, jako, že to není určeno pro děti. A tak tu máme vodu čistou, která to ještě zdvojnásobí. Takže já začnu první a potom Radek začne druhý, takže naliju si vodu. Přiměřeně stejně nalijeme. My jsme to zkoušeli, ale je to právě že horší. Hodíme do hajzlu. Máme stejně. Takže úkolem je, úkolem je sníst hrstku co nejvíce, kolik se nám leze do pusy těch bramburků a pak chvíli počkat 10 sekund a pak to sníst. Jo. Já si vezmu takovou, já se toho nebojím. Já si dám tu trošku pršet, ale to nevadí. Já si vezmu stejně. A zapij to. Máš tam ještě? Nejsem. Doufám, že ten mobil voděodolný, ty vole. A 10 sekund. 7, 8, 9, 10. A teď zapít. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo. Dovožu se na pobu. Jdeme dál. Co nám ukáže Radek? Počkej. Jo, počkej. Ať máme stejně. Tak, nabar si hrst. Tak málo. Domre. Naber mi to. Počkej. O kurva. Takhle, jo? Tak to je větší porce. Aha. Fuj, to je tráva. Můžem 3, 2, 1, challenge. Ty vole. Pardon. Dožvíkal. Další. No, už si to dám, dělej! A jestli náhodou víte, byli jsme čtvrtí v hokejním mistrovství světa, prohráli jsme s Finama a s Švýcarama. Další.
Nemusíš to celé, dělej! Zežer to, zežvíkej to, co nejrychlejc. Dělej. Máš to? Pojď to! Dělej, vem si to, dělej tu vodu! No dělej, už spí! Raz, ne! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pí! Povolíš se? Dělej, jdeš být? Jdeš být? Takže my to video ukončíme, než on se vyřádí. Takže, jestli se vám video líbilo, dejte like. Jestli ne, dejte palec nahoru. Palec dolů, to je dislike. A když budou lajky, tak budu velice rád. Takže díky a čau. Díky,